Moc vás všechny zdravím u dalšího povídání o chemické vazbě. A dneska vlastně naposledy budeme hovořit o kovalentní vazbě, která nás provází už docela dlouho. Takže poprosím o spolupráci a společně zopakujeme, co jsme dosud měli. Takže připomenete mi, co to kovalentní vazba je. Stačí úplně jednoduše, jo? Podstata kovalentní vazby. Jasně, kovalentní vazba je založena na společném vlastnictví elektronů. Dobrá, bod pro vás. Kovalentní vazbu jsme dělili mnoha způsoby, podle mnoha kritérií, chcete-li. A opět poprosím o spolupráci, abychom to společně připomněli. Takže první dělení bylo podle počtu elektronových párů ve společném vlastnictví. A kovalentní vazbu dělíme na tři skupiny. Na jaké? Přesně tak. Jednoduchá vazba, dvojná vazba, trojná vazba. Jeden pár ve společném majetku, dva páry ve společném majetku, tři páry ve společném majetku. Super. Druhá klasifikace, druhé třídění, bylo podle maximální hustoty vazebných elektronů. Jak dělíme kovalentní vazbu podle tohoto kritéria? Jsou dvě skupiny. Ano, je to vazba sigma a vazba pi. Super. Třetí kritérium dělení kovalentní vazby je dělení podle toho, jak je vazba polární, podle polarity. A rozeznáváme tři skupiny kovalentní vazby. Zkusíte opět připomenout. Jasně, je to vazba čistě nepolární, vazba polární, vazba čistě nepolární, vazba nepolární a vazba polární. Tak, perfektní, to jsme si připomněli, tři způsoby dělení. No a dneska se podíváme na čtvrtý způsob klasifikace, chcete-li dělení kovalentní vazby, a to na pouhé dvě skupiny, na kovalentní vazbu normální a kovalentní vazbu koordinační neboli kovalentní vazbu donor-akceptorovou. Pojďme na to. Kovalentní vazba normální je vazba, kterou důvěrně známe z mnoha minulých lekcí. Je to vazba, kde ty atomy jsou ve vzájemném stavu 50-50. Co tím myslím? Myslím tím tu skutečnost, že každý atom té vazby dá do společného majetku stejný počet elektronů. A ty potom jsou součástí nebo podstatou kovalentní vazby. A ta druhá vazba, na kterou se dneska zaměříme, je kovalentní vazba, kde ten vztah není 50-50. Jeden atom a druhý atom dá do té vazby něco jiného. Jak jako? No, začnu vysvětlovat. Jeden atom je takzvaný donor, neboli dárce. A je to ten atom, který dá do vazby celý elektronový pár, celou dvojici elektronů. A ten druhý atom je takzvaný akceptor, neboli příjemce. A to je atom, který dá do té vazby jenom prázdné místo, jenom prázdný orbital, jenom prázdný čtvereček, jak orbital znázorňujeme v elektronové konfiguraci. Takže rozhodně vidíme, že ty atomy nejsou 50-50 a že jeden dá víc, dokonce dva elektrony a druhý dá míň. Respektivě nedá nic, dá jenom místo. Původ slov vazby koordinačné, kovalentní, donor-akceptorové máme napsaný tady.
A všechna to slova vychází z latiny. Slovo koordinare v latině se píše C a čte se K, znamená spolupracovat. Jo? A opravdu tato vazba je založená na spolupráci, protože jeden atom dá dva elektrony a druhý atom spolupracuje s tím prvním a dá volné místo, volný orbital. Donor a akceptor jsou založeny na latinských slovech donare, které čteme stejně jako v češtině, a accepto, které čteme accepto, a to znamená přijímat. Obě tato slova, nebo dokonce všechna tři tato slova, se používají i mimo chemii. A určitě, když nad tím začnete přemýšlet, si vzpomenete na spoustu dalších slov, která mají podobné základy. Jo? V koordinaci několika evropských států vznikl ten a ten projekt. To znamená, člověčinou řečeno, ve spolupráci několika států vznikl ten a ten projekt. Slovo donare se vyskytuje třeba i ve slově donátor. Je to člověk, který dá třeba pro nějakou akci nebo pro nějaký sportovní klub spoustu peněz, no tak se mu říká donátor, jo, nebo donor, prostě dárce. Jo. No a slovo akcepto také 100% znáte, když akceptujete podmínky vašeho kámoše, tak je vlastně přijmete ty podmínky. Jo, kámoš řekne OK, půjdu s tebou dneska odpoledne ven, ale ty mě zase pomůžeš s tímhle a tímhle. A když toho kámoši opravdu chcete na ten nějaký, na tu akcičku odpolední, no tak akceptujete, přijmete jeho podmínky. Jo? Takže tato slova je užitečné si pamatovat i pro běžný život, nejenom pro chemii, nejenom pro chemickou vazbu. Možná zaznělo spoustu slov, kterým ne úplně dokonale rozumíme. Takže pojďme trošku přerušit ten text, který je napsaný na tabuli, a pojďme začít vysvětlovat. Podívejte, všechno dokonale pochopíte, když se podíváte třeba na nejdůležitější látku, kde najdeme koordinační vazbu, a to je látka, která se jmenuje H3O+. Že opravdu je tady látka H3O+, poznáme, když to posčítáme, takže tady jsou tři háčka a tady je očko, takže H3O, H, raz, dva, tři, O, vidíme si, a to plus, tohle plus, pochází odsud, protože jeden vodík je kladně nabitý, takže H3O+. A nakreslíme tu koordinační vazbu pomocí konfigurací elektronů, pomocí rámečkových konfigurací elektronů, protože se nám to bude hezky představovat. Tak, z minulých lekcí víme, jak znázornit elektronovou konfiguraci kyslíku. Jestli ne, je potřeba si zopakovat středoškolské povídání o elektronech a případně třeba mrknout na některé z předešlých videí, kde tyhle podivné zápisy byly pomalu jednoduše vysvětlené. Kyslík má 8 protonů a proto má i 8 elektronů a proto je i 8 šipek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Jsou umístěny v prostorech, v orbitalech 1s, 2s a 2p. A s pomocí kovalentních vazeb se kyslík poutá se třemi dalšími vodíky. Tento vodík
A tento vodík, který má orbital tady a tady, by neměl dělat žádné problémy. To už jsme měli v minulých povídáních o kovalentní vazbě. Všimněte si, že opět ty elektrony značené šipkami mají obrácený směr, tahle šipka míří nahoru, tahle dolů, tak to má být v kovalentní vazbě a připomínám, že orientace té šipky nám označuje spin toho elektronu, který musí být v chemické vazbě opačný. Jo? A že se kovalentní normální vazba značí čárkou, to také není žádné překvapení. Jo? Takže tato vazba a tato vazba je úplně normální kovalentní vazba. A tahle látka je super v tom, že nám krásně ukáže, jak tuhle kovalentní vazbu normální, to je tahle a tahle, tak nám ukáže tuhle vazbu koordinační a to je vazba tahlensa. Proč je tahle vazba normální? No, protože každý atom, kyslík i vodík, dá do vazby jeden elektron, kyslík dá jeden elektron, vodík dá jeden elektron, no a vytvoří vazbu. Jo? Ten vztah atomů, kyslíku a vodíku je 50-50. Jo? Mají rovnocenný příspěvek. Úplně stejné je to mezi kyslíkem a tím druhým vodíkem. No a teď to přijde. Tenhle ten vztah mezi kyslíkem a H plus není 50-50, protože kyslík dá do vazby dva elektrony, vidíte dvě šipky, a H plus dá do vazby pouze prázdné místo, jo? Pouze prázdný čtvereček, chcete-li učeně to říct, tak dá do vazby pouze prázdný orbital. Jo? A tu koordinační vazbu, abychom ji trošku odlišili od té normální vazby, značíme dvojitou čarou a šipkou, která míří vždycky podle dohody chemiků celého světa od donoru, od dárce elektronů. To je v našem případě kyslík, donor, protože dá do vazby dva elektrony. A ta šipka míří k akceptoru, což je v našem případě H+. A proto odsud sem míří ta šipka, protože míří vždycky od donoru k akceptoru. Když tuto vazbu, tu koordinační vazbu, označíte normální čárkou, podobně jako tady, tak jste vůbec žádnou chybu neudělali. Jo? Buďte úplně v pohodě, úplně v klidu, žádná chyba to není. Jo? Tahle dvojitá čára a ta šipka, to je jenom přesnější označení. Jo? OK. Tak, možná zbývá komentovat, pokud jsme snad pozapomněli, proč H+ nemá ani jeden elektron. No tak, to je strašně jednoduché, když začnete o tom přemýšlet. Všichni víte, že vodík, normální neutrální vodík, má jeden proton v jádře a jeden elektron v obalu. A když z něj chceme udělat H+, no tak ten elektron musíme dát pryč a v orbitálku nezůstane ani jeden elektron. A když dáme ten elektron pryč, no tak ten jediný proton v jádru nabije H+ tímto nápojem. Jo? Takže opravdu je to takhle strašně jednoduché. Jo? Připomínám tu malůvku, kterou jste viděli asi spoustukrát. Tohle je normální vodík a uděláme si z něj H+. No a je to tak, vezmu si nějakou barvičku, že
Ten normální vodík má proton a elektron. A H+ je vlastně vodík s tímto elektronem, který odešel, odštěpil se, nebo jak chcete, a zůstalo z něj jenom P+ v jádru, který nám P+ dá tento plusový náboj vodíku. Rozhodně H+ nemá žádnou šipku, žádný elektron, proto prázdný čtvereček. Tak. Během vysvětlování příkladů, kde už snad všechno dokonale chápeme, vlastně jsme řekli i tuhle poznámku, jak se značí kovalentní koordinační vazba. A možná nám tady na té tabuli zůstaly viset v úzovkách dvě informace. Tahle vazba, o které vyprávíme, ta koordinační vazba, která se teď už pro nás logicky jmenuje donor-akceptorová, jinak řečeno, je to úplně totéž jako vazba koordinační. No tak je typická pro látky, kterým říkáme komplexní látky, nebo také látky koordinační. A tyhle látky se probírají někde na konci anorganické chemie. V drtivé většině jsou to látky, kde jsou D prvky. Připomínám, že D prvky jsou tyhle prvky znázorněné zeleně. Ty typicky vytváří tyto sloučeniny. A jsou to látky, které poznáme jednoznačně podle hranatých závorek. Takže když někde v anorganickém názvu potkáte hranaté závorky, máte jistotu, že jste potkali komplexní neboli koordinační součininu, kde jsou s jistotou koordinační vazby. Jinak ty koordinační vazby jsou právě uprostřed té hranaté závorky. A pravidla pro názvosloví komplexních látek jsou úplně stejná, ty základní pravidla, jako pro anorganické názvosloví třeba jednoduchých kyselin nebo jednoduchých oxidů. Tady se vám to snažím dokladovat tím, že je to hexafluorokrylipan sodný, proto ní odpovídá jedničce, hexafluoroglitan, takže hliník má trojku, protože je to hliník itan. Fluor má ve všech sloučeninách pouze jedno oxidační číslo minus jedna, protože má největší elektronegativitu a z toho vyplývá vždycky minus jednička. No a součet oxidačních čísel musí dát nulu. Opravdu jí dá? No jasně, dá. Jo? 6 krát minus 1 je minus 6 a 3 je minus 3, takže celá ta hranatá závorka má minus 3. 3 krát 1 jsou plus 3, 3 a minus 3 je 0. Všechno souhlasí. Tady vidíte, že shodou okolností jsem vybral hexafluoroglitan sodný, kde žádný přechodný prvek ze skupiny D, D prvkům, které jsem před chvilkou ukazoval, se také říká přechodné prvky. A shodou okolností tato komplexní sloučenina ten žádný D prvek nemá. Tohle je estrovek, tohle je, poradíte mi, co je to za prvek, fluor. Je to P prvek, no a hlín je také P prvek. Takže jasně, je několik výjimek, kde komplexní sloučenina nemá D prvek, ale drtivá většina, fakt prostě 95%, nejšlím si, jo, prostě drtivá většina komplexních sloučenin má D prvek. Jinak tenhle hexafluoroglitan sodný se používá při výrobě hliníku, jo, takže
je to i technicky důležitá vakta. Tak, druhá věc, která nám zbývá z téhle tabule, z levé poloviny, je, že příklad koordinační vazby, jsme si uvedli na H3O+, které určuje pH látek. Jo? pH velmi zhruba od 0 do 14, velmi zhruba, nám určuje kyselost látek a čím víc je těch H3O+, tím je látka kyselější a tím je pH nižší. Jo? Takže jenom pro zajímavost, na čem jsme to vysvětlovali. Tak, pojďme sem. Poslední důležitá věc o koordinační kovalentní vazbě. Když už ta koordinační vazba vznikne, tak má naprosto stejné vlastnosti jako normální kovalentní vazba. Už nepoznáte, že to vzniklo takovým divným způsobem. Takže jediné, čím se ta koordinační kovalentní vazba, třeba tato, liší od normální kovalentní vazby, třeba tato nebo tato, je způsob vzniku. Jeden atom dal dva elektrony a druhý atom dal jenom místo, volný orbital. Ty vlastnosti, když už to vznikne, té koordinační vazby jsou naprosto stejné jako normální kovalentní vazby. OK, tak. No a protože máme tady spoustu ještě místa, tak toho využijeme a uděláme lehounice krok stranou v našem hlavním výkladu o kovalentní vazbě a vysvětlíme si velmi důležitou představu v chemii a to je volný elektronový pár. Ty kroky stranou děláme na těch místech, kde se to hodí, kde už všechno víme, abychom tuhle důležitou představu pochopili. Takže v minulém videu jsme udělali krok stranou, když jsme vyprávěli o polárních látkách, to také přímo nesouvisí s vazbou. A teď uděláme krok stranou k volnému elektronovému páru. Co to je volný elektronový pár? Je to pár elektronů, který splňuje dvě podmínky. Je volný, jo. To znamená, není zapojen do vazby. A je valenční, to znamená valenční elektrony. Opět, když tak, pokud jste pozapomněli, mrkněte na video o valenčních elektronech. Tak to jsou elektrony nejdál od jádra atomů. A počet volných elektronových párů je strašně důležitý pro pochopení toho nádherného světa chemie. Jo? Asi nemá smysl moc v tuto chvíli vysvětlovat, že bez volných elektronových párů třeba nepochopíte krásnou představu hybridizace, která nám vysvětluje tvar molekul, ale určitě má cenu zmínit, že bez volných elektronových párů nepochopíte i některé následující kapitoly o chemické vazbě. Třeba vodíková vazba, která nás čeká někdy v budoucnu, je vazba mezi vodíkem a volným elektronovým párem. Takže bych to možná chtělo vidět, co to ten volný elektronový pár je. Tak. Volný elektronový pár se značí čárkou u značky prvku. Jo? To je jediná povinnost, kterou máte. A potom je velká demokracie mezi tím, kam tu čárku zapíšete. Jo? A to se řídí vaší estetikou, vaší svobodou. Takže třeba kyslík, který má dva volné elektronové páry, no tak musím označit dvěma čárkama. Ale jestli to dám nahoru a dolů,
nebo takhle šikmo do střížky, nebo doleva a nahoru, anebo nahoru a doprava. To je úplně jedno. Jak chcete. Jo? A nebo když máte třeba tři volné elektronové páry u chloru, no tak je úplně jedno, jestli to zapíšete takhle, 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 anebo takhle doprava. Takhle. Jo? OK. Tak. Co to znamená, že pár elektronů je volný? Jako, jaký jiný by byl než volný? No, tady se pochopili, že může být pár elektronů, který není volný, jo? A který je zapojen do vazby. A tenhle třeba pár elektronů už není volný elektronový pár, protože není volný. Podobně jako v nějakém stavu, když někdo s někým chodí, tak už není volný pro další zájemce, jo? Protože už je ve vazbě. OK. Tak. Počet volných elektronových párů není vlastnost prvku. Záleží totiž na tom, v jaké sloučení je prvek je. Jo? Například kyslík může mít jeden, nebo dva, nebo tři volné elektronové páry. Záleží na tom, v jaké sloučení je. Jo? Dlouho jsem si myslel, protože jsem v učebnicích neustále viděl vodu a u toho kyslíku v tom vzorci vody byly dvě čárky, tak dlouho jsem si myslel, že když se řekne kyslík, tak je jasné, že mám dva volné elektronové páry. Později jsem zjistil, že je to pěkná blbost. Pojďme si to vysvětlit na příkladu. Myslím, že z těch třech látek, které jsem tam uvedl, všechno nádherně pochopíme. Jo? Takže, já si možná seřídím časomíru, abych se nerozhodnil, jak se mi to často stává, a ve výkladu mi to stačí. Tak, podívejte. Vybrali jsme tři látky. V každé vystupuje kyslík a za chvilku dojdeme k tomu, že tady oxonovém kationu má kyslík jeden volný elektronový pár. Jo. Ten volný elektronový pár v těch konfiguracích je znázorněn tou tečkou, takže to je tenhle ten. Jo. Tak. V další sloučení je, nejznámější sloučení vůbec ve vodě, má kyslík dva volné elektronové páry. Tenhle a tenhle jsou ty otečkové. A v hydroxidovém aniodu OH- má kyslík dokonce tři volné elektronové páry. Tento, tento, tento. Proč? Tak, začneme obyčejnou vodou, která se nám dobře představuje. Jo? Tam není žádná komplikace s nějakýma trapnýma nábojema. Jo? Tady jsem zapomněl napsat, že je to H3O plus, je to kation, hladněnabitá částice. A je to samopředstavitelná molekula. Takže napsal jsem kyslík se známou konfigurací, napsal jsem vodík a vodík a teď jsem to spojil dvěma normálníma kovalentníma vazbama. Tak. Proč jsem některé elektrony toho kyslíku obtáhl červenou barvou? No, to jsou ty valenční elektrony. Všichni, když se mrknete do periodické tabulky, no tak zjistíte, že kyslík je tady, je v šesté skupině a proto má šest valenčních elektronů. To jsme si důkladně vysvětlovali. Takže valenčních elektronů kyslíku je šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A které elektrony splní obě podmínky, že jsou zároveň valenční a zároveň volné, bez vazby? No, je to pouze tenhle pár a tenhle pár. Protože tyhle jsou sice valenční, ale ve vazbě. Proto dva volné elektronové páry. U H3O+, tam jsme si důvěrně vysvětlovali,
jak vypadá ta situace. A z 6 valenčních elektronů je volný bez vazby pouze tenhle. A proto jeden elektron vypadá. No a u OH-. Takže jak to vypadá u OH-? No, nejdřív si vysvětlíme, kde se tam bere to minus. To se tam bere tak, že elektron odněkud, odjinud, utrhne elektron, přivlastní si ho a sledujte, když si utrhne odjinud elektron, tak nemá už 6 valenčních elektronů, ale 7 valenčních elektronů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7. Takže jenom abyste se nedivili, není to chyba, těch 7 valenčních elektronů najednou je důsledek toho, že O má minus náboj. Takže možná bude tady dobré si udělat minus, ať vidíme, že tady je minus, a tady je dobré si udělat plus, abychom věděli, že je to kladně, a tady záporně nabité. No a vyznačíme vazbu s nutkem, a kolik je valenčních a zároveň volných elektronových párů? Po 3. Tenhle. Takže tolik nádherná tématika koordinační vazby a volných elektronových párů. Mějte se krásně a ať se daří.